Dobrý den, hledáte bydlení v Pardubicích, ale zároveň chcete soukromí, zahradu, pergolu a pohodlné parkování? Pojďte se podívat, něco tady pro vás mám. Nacházíme se v Černé Zabory, oblíbené části Pardubic, kde pro vás máme moderní novostavbu rodinného domu o dispozici 3KK. Jedná se o dvojdům složený ze dvou naprosto samostatných prostorů. Každý má svou vlastní zahradu, studnu, automatickou závlahu a brzy zde přibude i pergola s terasou. Samozřejmostí je i parkovací stání přímo u domu. Dispozice domu je 3KK a je rozložen do dvou podlaží. V přízemí najdete vstupní chodbu s vestavěnou skříní, uklidovou místnost a technickou místnost s toaletou a přípravou pro pračku a sušičku. Dominantou přízemí je obývací pokoj s kuchyňským koutem a krbovými kamny, které dodávají prostoru teplo, ale i atmosféru. Kuchyň je vyrobena na míru s elegantním designem, granitovým dřezem a kompletní sadou vestavěných spotřebičů. Varná deska, horkovzdušná trouba, myčka, digestoř i lednice. Z obývací části vedou dvojí francouzské dveře přímo na zahradu a nebo pod pergolu. V patře pak najdete dva světlé pokoje a stylovou koupelnu s vanou, dvojitým umyvadlem a dostatkem úložného prostoru. Dům je vytápěn úsporným tepelným čerpadlem, má LED osvětlení a retenční nádrž na dešťovou vodu. Díky tomu jsou provozní náklady velmi nízké. Černá Zabory patří mezi nejžádanější lokality Pardubic. Dům je dokončen a připraven k nastěhování. Pro více informací nebo osobní prohlídku mě neváhejte kontaktovat, rád vám tento krásný dům osobně představím.